Já jsem už ji vůbec neměl. Ne. Ne. Tak by tady byly vlasy. No Pájo, děkuju moc. Pojď sedni a tě odsevni. Ty vole. Ty krávo. Dělej. Nechám ti to a udělám ti to lepší. Udělej to tak nějak stejně jako tady teda. Prosím, prosím. Tak budem, tak Ty jde. vole. Zůstaň. Je to lepší. Zůstaň. Do zebínek. Nebo s tím něco uděláš. Pro tebe to stačí. Ty vole. Ty krávo. Budeš jezdit rychleji na kole, drž to. SOS. Take B and take D. Nahoře ne. Nahoře ne, Nehejbej kurva. se. Nahoře ne. Přihnu oko. Kokot. Pěčo, vole. To budou zuby, kurva. Do prdele. Ty posral, ty vole. Pak. Jdi do haje. Ty kokote, bych z tebe udělal člověka. Tu branku zaplatíš. Dík za pivo. A dlužíš 45 korun za otvírání. Míro, doděláme to. Chceš koupit domů?